Takže dobrý den, tohle je Antonín Fazole a vítá vás taky u televizních přijímačů Fergus Moravec. Tak, dneska se vydáme do džungle. Má prskovat tajemný les. Ho se pozve. A máme svou metrový provázek, ten se vždycky hodí. A zase skvělá to. Jdeme. Na mě, víš co, to je gogo. Jak ti natáčí? Hej, tady roste, roste. Houpa, to je melenice úžasná. Takže, podrbeme se na kolích. A co podívat na tu houpu, ty vole? To je melenice obrovská. A tady je úžasná taky. To je melenice. Další druh. Tohle ještě jsme nezaznamenali. Tuhle rostlinu. Co? To je ohrožená. Tak už ne. Jdeme dál. Jak tak můžete to vidět, je tu plno popáraných klavků suchých a to díky nesčetným rokům sucha Moravy. Jdeme se podívat i Čech. Jdi na ten strom. Tady je naše taková, to? Tady bude naše základna. Tady vlastně budeme vylezit po těch stromech a... Set, kuchá. Taký zpátky, zpátky, cetrolozo, cetrolozo. Teď si asi spadnu. Ale brutální mačet. Jak můžete vidět, džungle jsou velmi... sekra. Záchytné. Dáme bacha. Mám tady svou musíte si dát mačetu, tak. Chceš vyprovodit? Co, hajzle? Ze světa, sorry. Ne, děkuji. Tak to je... Takže, náš kolega musel opustit tuhle natáčecí manéž, ano. Jelikož je kousl pavouk jedovatý a my se podívat dále, tady potom tak není. Který spadl asi vzhledem tomu, že byly velké bouřky, jo. Tady v Amazonii jsou bouřky docela často, že? No a padá to tady všude možný. A pokusíme se seskočit tady z tohohle až tam dolů. Vlastně já jsem opatrně, musíme tady, každý krok je důležitý. A zbylé si můžete vybrat. Tak. Jsou tady základné druhy rostlin. Velmi pálení. Vidíš to? Jo. My jsme se všichni tady na kopci. Přejdeme tam na druhou stranu, jo. Natočíš, jak skáče přes potok. Dáme si to. Tak jsme se dostali na druhou stranu přes řeku Nil, která tady dominuje všem lesům. Jdeme se podívat, kde je asi tak nejužší tahle tady. Bude to velmi těžké. Ale musíme se s tím nějak koupit.
musíme najít něco lepšího na přeskok. Pojďme dál. Jdeme s proudem. Já jsem nejšál, takže mě tady vidíme prostě slavnou kančí bráhu. Bráhu, ano, je to bráha. Každý by si mohl říct, že je to brána, ale je to bráha po americkém spisovateli Johnu Bráhovi, který tuhle psal. A vlastně proč kančí? Bývali tu dost jako hojné houpy kančí. A on tady o nich psal vlastně. A teď já bych vám vlastně řekl, proč jsme vlastně šli do tohohle lesa, no pověřeného. Jsou tady, je tady neznámý druh, vlastně žije ještě vlkodlaka. Je tady asi kolem 30 druhů. Pojďte to natočit, rychle. Máme tam bažanty. Máme tam bažanty. Pojď ty bažanty. Jde. Půjčte mi tu kameru. A nezastihli jsme ho. Škoda. Vážně škoda. Tady vracím kameru. Jako sem lezeš, bo já se nevím. Takže žádní kenci nebudou. Už vymřeli, ale by bylo tak dvě. Aha. Bez dva. Novou Nokia Xperia X10 Pro vertikální sítě. Musíme jít přes to pole, do druhé vesnice, tam musíme jít. Musíme před ním utéct. Ano, slyšeli jsme teď vlkodlaka, musíme rychle jít někam do dřeva. Počkejte. Stala strán s balami. Taková nudla. Pomocte nekrávy. Tady můžete vidět, jak se Domino vysmrkává do trávy. A mě něco dolítlo. Fuj. Něco hnědýho, vy prasata. Tady pro zajímavost jen běh na 100 km.
uměli 200 metrů.